klídek. Jo, v pohodě stíhám. A stejně to není fér. Já mám krátké nohy. Ale 4. Rozhodl jsem se pro možná trochu netradiční řešení termínu svatební cesty. Věrku. Vysvobodí žuka! V Praze už se strkají psi do klecí pro kočky. Jo. Budete ještě pracovat? No jo, dneska asi díl. Aha. Tak ahoj. Ahoj. Zjišťuje, co jsem zač, viď? Co to je? Rozpis denních aktivit. Saní, mám prázdniny! Dobrý den! Dostat! Prostě já zjistím kolem, víš, kolik to stalo. Co děláš, vole? Neházej to kolo, to muselo být drahý. Teto, nemáš taky ADHD? Prosím tě, co tady děláš? To je idylka, co? No jo. To kdyby se dalo prodávat, to by byl biznis. Snídaně! Pícháme! Na moje seno, nemá nikdo alergii. Co kdyby si se zeptala Strady Harriana? Ten ví určitě všechno. Jak poznáte, že máte začít stáčet? Ochutnávám. Tak pojď. Kam ti nech. Jedu s Harrianem, jsem v pytli. Dopoledne jsem u kos. Abys nebyl blbej, mohl si být u kos už teď. A budu tě pořád hlídat. Počkej, nech toho, já jsem hrozně loktivej. Tady hlídám já. Rodinná letní komedie Tady hlídám já v kinech od 31. května. Kuře je přímý potomek velociraptora. To jsi nevěděl, co? Cože?